Drazí přátelé, vítám vás u jedenáctého dílu podcastu Nech se nést a ne o koních a lidech. V tomhle díle bych se ráda věnovala tématu, které mnohé z vás zajímá, protože jste mi o něj dost často psali a je to navíc téma, které i mě se dost týkalo v, budou v minulosti, ale stále se mě týká a v budoucnu se mě určitě bude týkat taky. A je to téma, jak naložit se strachem. Co když se na koni bojím? Co když se bojím svého koně? A jak s tím naložit? Co proti tomu dělat? Je, je nějaká možnost, jak proti strachu bojovat? O tomhle všem bych tedy dnes ráda mluvila. A začnu hned sama od sebe protože téma strachu pro mě bylo vždycky dost zásadní u koní. V podstatě od doby, kdy jsem začala jezdit, jsem se na koni bála. A bála jsem se hodně, byl to dost často strach paralizující, protože jsem tak nějak tušila, že absolutně nemám koně pod kontrolou, že nic neumím, že nic neovládám, že sedím špatně a <laughs> vlastně je na dobré vůli koně, aby si mě na svém hřbetě ponechal. A moc tomu neprospělo ani to, že jsem nezačínala úplně pod ideálním vedením, v ideálních podmínkách. Byla to víceméně taková divočina s stylem jeďte někam, vraťte se nejlépe v plném počtu, koně nějak ovládat, to jako nikdo moc neřešil, někam se namířilo, nějak se koplo, jelo se. Kdo se vrátil v celku, tak to byl úspěch, takže to samozřejmě už tak dost bojácnému děti, jakým jsem byla, úplně neprospěje a rozhodně to nepřidá nějakému pocitu bezpečí nebo nějakému takovému zdravému sebevědomí. S tím samozřejmě souviselo i to, že poměrně záhy jsem několikrát spadla, zlomila jsem si ruku docela nepříjemně, ale následovalo pak spoustu dalších pádů, které. Dnes to přisuzuju především právě nekompetentnímu vedení toho, kdo na nás jako na děti měl dohlížet, protože opravdu to byly situace, které, pokud se na to dívám dnešním svým úhlem pohledu a ze svých dnešních zkušeností, tak to byly situace, ke kterým vůbec se muselo dojít, kdyby člověk zodpovědný za děti a koně to nenechal zajít do takových krajností, k kterým docházelo. Takže to byly takové moje začátky. Když nad tím tak přemýšlím, tak strach mě provázel potom i nadále, když už jsem začala jezdit u Filipa Kološe a u pana Šandy a na jejich koních. Co pro mě bylo nové, bylo to, že tito koně se mě principiálně nesnažili zbavit. Že jsem neměla pocit, že jsou nebezpeční, že jsem jim mohla začít důvěřovat, což pro mě byl nový pocit. Jednak to bylo samozřejmě i tím, že na těch koních se nestřídali davy lidí. Tam v podstatě jezdil Filip, pan Šanda, potom já a maximálně třeba ještě někdo občas výjimečně, ale byly to koně v úvozovkách jednoho pána a s takovými koňmi samozřejmě se pracuje úplně jinak než s běžnými jakoby provozáky, kteří jsou nuceni snášet davy různých jezdců a s žádným z nich si nejsou schopni vytvořit vztah. Takže to byl pro mě docela zásadní zlom, když jsem pochopila, že s koňmi to je trošku jinak, že pokud je znáte, pokud se s nimi přátelíte, pokud opravdu se do nich vcítíte, pokud chápete jejich reakce, takže to jezdění najednou nemusí být tak nebezpečné, jak se mi zdálo dřív. A i ty moje strachy se tím zmírnily do značné míry. A my jsme tehdy měli vlastně Vanitase, ten to byl úplně takový hodný pan učitel, který sice si z nás moc nedělal, ale rozhodně nebyl žádným způsobem zákeřný. V podstatě se nám snažil vyhovět a jenom nás tak třeba občas ignoroval, když měl pocit, jako, že asi není úplně nutné, aby nám tu svoji pozornost věnoval. Ale jinak to bylo opravdu moc hodný kuň. Potom byl talent, to, to, byl ukrajinský trakenský hřebec, to byl naprostý světec, ten se o nás opravdu staral, ten měl, naopak se měla pořád pocit, že kdykoliv jsem ztrácela rovnováhu, že se mě snaží nějak udržet na svém hřbetě a podržet, že se snaží možně pomáhat a ten nepamatuju si, že by někdy vyhodil nebo že by něco udělal jinak, než se po něm chtělo. To byl opravdu neuvěřitelný kůň. Potom Cliff, to byl obrovský slovenský teplokrevník, opravdu obrovský, obrovský kůň. V době, kdy k nám přišel, byl ještě takový trošku temperamentnější, což on byl temperamentní tedy celý svůj život, ale ze začátku byl ještě takový poměrně hůře zvladatelný, takže můj první zážitek s ním byl, že jsem s ním šla na výšku. Před námi byla taková dlouhá písková rovinka. Poslední Filipova slova, které mi řekl předtím, než se se mnou klif nekontrolovatelně rozběhl, bylo dávej si pozor, ať se moc nerozběhne, a potom už jsme jenom žíznivou čárou mizeli pryč. Takže to bylo takové moje první setkání s klifem. Naštěstí to tedy dopadlo dobře. Ale i ten se brzo poměrně sklidnil a byl taky bezpečný a opravdu jsem mu věřila. A tam do jisté míry nebo do značné míry ty mé strachy se utlumily a měla jsem pocit, že si s těmi koňmi můžu dovolit to, co, o čem jsem vždycky snila. V podstatě bezpečně s nimi chodit ven, bezpečně s nimi jezdit na jízdárně. Cítila jsem se prostě v bezpečí s nimi. No ale pak přišel bon Já jsem se o zkušenosti s ním hodně rozepisovala ve své knížce, tak nechci úplně tady do detailů jít, abych vás tím nenudila. A navíc stejně o Bomvojažovi plánuju nějaký samostatný díl, protože to by bylo spíš na nekonečný seriál, co všechno mě naučil a co všechno jsme spolu zažili. Ale um, Bombojaš zase mi připomněl velice důrazně, jaké to je se na koni bát. Protože on nebyl principiálně zlý, že by chtěl člověku ublížit, nebo to vůbec ne. Ale on byl, nebo stále je, neuvěřitelně sebevědomý, silný, takový opravdu, opravdu typ koně, se kterým jsem se do té doby v podstatě nesetkala. Takový přesvědčen o své vlastní dokonalosti, o, o tom, že on je vládce vesmíru. A když já jsem si na něm, na něm sedla, byť jsem se snažila se mnohé naučit za ty roky u šandů, ale co jsem sedla na bombojáže, tak to bylo úplně o úroveň jinde a ten kuň vyžadoval o úroveň vyšší jez, lepší jezdecké kvality, než jsem měla já. Takže mi třeba prvního, první tři měsíce co jsem na něm chodila jezdit, to probíhalo tak, že buď couval, anebo stál na zadních. Důvod byl v podstatě prozaický, protože já jsem byla zvyklá se hodně předklánět na koni a bomba já, že to uráželo. Takže já, když jsem ho chtěla pobídnout dopředu a trošku jsem se u toho předklonila, tak on se postavil na zadní, anebo couval. To byly jakoby dvě možnosti. Dokud jsem se nenarovnala, pokud jsem třeba odmítala uznat svou chybu, jakože to byla moje chyba, že jsem se předklonila a trošku jsem jako ho chtěla důrazněji pobídnout, tak okamžitě stál na zadních. Ale zase musím říct, že to byl první kůň, který mě teda rozhodně naučil se narovnávat. Protože když tři měsíce zouváte a stojíte na zadních, tak prostě nakonec pochopíte, že musíte ty lopatky a ta ramena dát dozadu. Takže to, jako tímto způsobem my jsme postupovali krok po kroku. Třeba než jsem ho vůbec nadválala. To po nějakých deseti letech, co jsem jezdila na koni už tou dobou, mě to zabralo pět měsíců. Opravdu pět měsíců tréninků s Filipem, to znamená, to byl úplně profesionální, super dohled. Kůň naježděný, opravdu měl toho strašně moc a já po deseti letech ježdění jsem ho pět měsíců nenacválala. Protože samozřejmě moje pobídka byla špatná, byla jsem zvyklá se u toho předklonit, hodit sebou jaksi proti pohybu koně, dělala jsem všechno možné tělem, jenom ne to, co bylo správné a bomvojáž prostě odmítal. On odmítal absolutně poslechnout pobídku nebo pokyn, pokud to nebylo technicky správně. Za což samozřejmě mu s odstupem času děkuju, protože to byla neuvěřitelná škola, to opravdu mě donutil se ty pomůcky a pobídky a i ten seci výrazně zlepšit. Protože jinak jsme se doslova nehli z místa. A nebo jsme stáli na zadních, nebo jsme teda couvali, to byl jakoby úspěch v podstatě. Ale co také bylo pro mě velice zásadní, na té naší spolupráci, bylo to, že to byl kůň kterého jsem absolutně neměla pod kontrolou. Já jsem z povahy své člověk dost takový, řekněme, neodvážný. Rozhodně nejsem žádná velká hrdinka, nepouštím se do nějakých nebezpečných situací a akcí. Nějaké adrenalinové sporty, zážitky, to jako vůbec není pro mě. Já se tak jako spíš držím při zemi, já jsem taková opatrná na sebe i na všechny okolo, takže jezdectví v podstatě byla jediná taková, jediné takové moje obrovské vystoupení z komfortní zóny mé. To, jedin, to, byla jediná věc, která mi za to opravdu stála i přes ten strach jakou toho vydržet a do toho jít. Ale bombojaž po těch pár klidných letech s Filipovými a Šandovými koňmi, kteří byli opravdu klidně hodní, najednou přišel, přišla obrovská výzva v tom smířit se s tím, že sedím na koni, kterého nekontroluju. A pro mě ten pocit, že mám něco pod kontrolou, že nějak zvládám tu situaci, pro mě byl strašně důležitý i v životě. Já jsem byla pořád tak jako v křeči, kdykoliv se dělo něco, co bylo mimo moji vůli a mimo moje rozhodnutí, což, jak sami jistě víte, se v životě stává dost často. A já jsem se stále snažila tak křečovitě Mít vše pod kontrolou, držet emoce pod kontrolou, držet um, situace pod kontrolou a i ostatní lidi v podstatě, a i koně samozřejmě, všechno mít jako pod svojí kontrolou. A do toho přišel bombojář, který byl absolutně nekontrolovatelný pro mě. On byl silný, odvážný, prostě úplně neuvěřitelně, extrémně silný charakter. A proti němu já jsem byla úplně jako prach u jeho nohou, jo, a on mi to dával velice e, důrazně najevo, takže mě absolutně okázal, ignoroval, dělal si se mnou na hřbetě, si dělal naprosto co se mu chtělo, to jako, musím tedy e, říct, že si mě nikdy nesnažil v podstatě nějak schodit zákařně, on věděl, že mě stačí velice málo, abych se ho začala bát, takže pokud měl pocit, jako, že jsem už moc drzá, tak na mě zabručel a já jsem velice jako, se rychle vrátila do svých kolejí a ještě jsem se mu omluvila teda. Protože jsem věděla, že jich do konfliktu s ním je něco, na co bych absolutně neměla. Že kdyby trošku poskočil, tak okamžitě letím dolů, protože on měl opravdu strašnou jako energii a sílu a byl pružný. Takže kdyby trošičku chtěl, tak jako si mě přehodí přes krk během dvou vteřin. A toho já jsem se samozřejmě bála, takže my jsme měli takový vztah založený na tom, že já jsem ho moc nerozčilovala a on předstíral, že mě jako toleruje. Což pro mě bylo úplně, byla to pro mě extrémní adrenalinová situace, když se na to dívám s tímhle odstupem. Protože jsem se musela naučit žít s pocitem, že něco nemám pod kontrolou, že něco neovládám, ale pokud s tím chci žít, protože já jsem neměla tou dobou jiného koně, na, kterým, na kterém bych mohla jezdit, byli jsme s Filipem v Brně a bombojář tam byl s námi, jako náš jediný kuň tehdy. A takže pokud jsem chtěla jezdit, což jsem chtěla, a chtěla jsem samozřejmě jezdit na něm, protože všechno uměl a spoustu jsem se na něm mohla naučit, musela jsem se naučit žít s pocitem, že je to mimo moji kontrolu. A opravdu tam jsem si kolikrát hrábla dost na dno, co se mého strachu týče. Zdávalo se mi třeba, že jsem před nebo po třeba šla vykrokovat bombojáže na přilehlou louku. A teď on byl třeba takový jako živější a to už vždycky z dálky se rozhlížel, čeho se jako lekne a kde bude nějaká zábava. Já jsem se samozřejmě bála. On s tím mým strachem se bavil. On opravdu nebyl ke mně nějak zákeřný, nikdy mě neublížil, měl milion, milion příležitostí, ale nikdy to neudělal, protože jemu stačilo k zábavě jenom to, že jsem na něm seděla už jsem byla v panice, což samozřejmě věděl. A já třeba, když už jsem viděla, že se rozhlíží, čeho se jako tak klekne a z čeho bude zábava, tak já jsem nevěděla nic lepšího, než že jsem začala zpívat vždycky. Jo, jenomže jak jsem byla v té panice, tak první, co mě napadlo za píseň, byl vždycky štědrý večer nastal. Což bylo velice pikantní, zejména třeba v létě. Jo, takže my jsme šli po louce, bombojaž začal se rozhlížet, kde jako bude nějaká taková zajímavá kratochvíle. A já do toho zpívala, dříve večer nastal. Většinou to mělo ten efekt, že kuň z toho byl trošku v šoku a opravdu se zarazil a já jsem mezi tím vymyslela nějaký trik, jak tu situaci jako vyřešit a obejít a tak. Ale zhruba tak, teda to nějak vypadalo. Trvalo mi v podstatě několik let, než jsem se naučila opravdu se smířit s tím, že jsou situace, která nemám pod kontrolou, že život není o tom, kolik toho udržím, ale že prostě je potřeba někdy nějaké věci pustit a nechat být. A paradoxně, jak jsem v podstatě rezignovala, tak nějak na tu snahu kontrolovat všechno tak Bonvojaž se sklidnil a nějak přestal mít i potřebu mě stavět před tady ty výzvy. A po pár letech jsme dospěli do stavu, kdy já jsem s ním jezdila ven, třeba kolem louky, jenom na nákrčním řemenu, bez sedla. A tak jsme si to oba užívali a jsem tak s ním cválala tam po té louce a neměla jsem absolutně pocit strachu. Měla jsem naopak pocit, že jsem v bezpečí. Byť jsem si byla stále vědomá, že situaci nekontroluju. Že opravdu jsem tam jenom ten pasažér, který je milostivě vezen přibližně tím směrem, na kterém se dohodneme. Protože s bombajážem to nikdy nebylo tak, já bych rozhodla něco. Tam to bylo, že já jsem jako naznačila, jestli by to tak šlo a on se rozmyslel, jestli by to tak šlo nebo ne. Samozřejmě tohle není Úplně ideální přístup, který byste měli mít ke svému koni. To bombaž nebyl můj kuň, to je Filipův kuň a on byl ten, kdo s ním dokázal. Jak si jak to říct? Kdo s ním dokázal vycházet a kdo byl i schopen ho třeba přimět k něčemu, co já bych absolutně schopna nebyla. A Filip se na mě dost často i. Zlobil, že se víc neprosadím proti bombajážu, že mu neskusím dokázat, že taky jako na to mám, ale já jsem prostě cítila, že na to nemám, že nemám dost morální síly ho přesvědčit o tom, že mám ty svoje kvality dostatečně jako silné na to, abych já rozhodovala takže jsem rozhodování přenechávala nebo rozhodování, eh, v podstatě ano, rozhodování přenechávala na Bojážovi a tak jsme v rámci té naší smlouvy neútočení spolu dlouhá leta bez úrazů vycházeli. A v podstatě jsem mu za to i velice vděčná, protože díky tomu, že on mě donutil se smířit s tím, že nemám situace pod kontrolou, jsem to nějak přenesla i do svého normálního života a tak se nějak osvobodila od té křeče, že musím vše a všechny kontrolovat a nechala to nějak tak plynout. A samozřejmě se mi strašně ulevilo, strašně jsem se změnila i osobnostně díky tomu a já pevně věřím, že k lepšímu. A daleko lehčej se mi od té doby žije, ale byl to přerod opravdu vykoupený z hektolitry selsk, jsem na něm vyplakala v zoufalství nad tím, že si s ním neumím poradit a že na toho koně nemám, ale strašně mi to ve výsledku pomohlo. Potom přišel Gajardo a tam už ta situace byla úplně jiná. Tam od začátku um, jsme si padli do noty a tím, že už jsem nějaké zkušenosti měla, tak na Gajarda a Gajarda jsem obsedala si sama a všechno jsem ho učila sama nebo v spolupráci s Filipem. Tak tam na něm jsem strach nikdy neměla snad. Já si nepamatuju situace, kde bych měla strach z Gajarda. Možná třeba, že jsme se dostali do nějakých jakoby, situací, které byly třeba stresující pro nás oba, ale nikdy to nebylo, mám strach ze svého koně. To opravdu jsem ten pocit s ním nikdy nezažila, pevně doufám, že ani nezažiju. A tam už to od začátku bylo o takové spolupráci a harmonii. Samozřejmě někdy se nedohodneme, někdy se o něčem i pohádáme, ale jsem to já, kdo si většinou prosadí svou Větši, byť většinou to bývá po dobrém, málo když se opravdu dostaneme do nějakých zásadních konfliktů, protože věřím, že ty konflikty nejsou úplně ideální situace, do kterých by se dobrý jezdec měl dostávat. Ale pokud bychom se měli nějak bavit o tom, kdo má vůdčí roli v dvojici Gajardo a já, tak jsem si docela jistá tím, že jsem to já. A Gajardo je tak jako spokojen, že má to své vedení, a já mu naprosto důvěřuji. A na jeho hřbetě to je prostě moje komfortní zóna, a tam se cítím v bezpečí. A mám pocit, že se mi tam nemůže nic stát, i když samozřejmě na koni. To člověk nikdy neví. Takže po těch letech martyrií a strachu jsem ten svůj klid našla na hřbetě svého koně. Což je samozřejmě happy end. Ovšem, jinak. Už to je, pokud mám třeba sedat na cizí koně. A tam už je to pro mě jiné především proto, že ty koně dost často neznám a já tak nějak z principu na cizí koně sedat odmítám. Zaprvé proto, že pokud koně neznám, tak nevím, co má za sebou a opravdu já si nemůžu, jakožto máma dvou malých dětí, dovolit absolutně riskovat vůbec takže do toho se ani nepouštím. A za druhé, taky já mám takový pocit, že pokud někdo na koně sedá nebo s ním pracuje, že by s ním měl mít nějaký vztah, že v podstatě ježdění na koni je poměrně takový intimní vztah a měl by být založen na nějakém poznání se navzájem a vzájemné důvěře a pokud nemám pocit, že tohle mezi mnou a druhým koněm je, tak. Si na něj nesedám do té doby, dokud tenhle pocit nezískám, protože to považuji za nebezpečné, pokud si nejsem jistá. A tím jsem tedy bych u, nějak uzavřela ten svůj příběh a chtěla bych se věnovat takovému obecnému, takové obecné rozpravě na téma strach u koní. Protože je to něco, za co se mnoho z nás stydí. Protože samozřejmě, když jdete na koni, tak pamatuju si, když jsem začínala, to bylo, tak se přece neboj a nesmíš být posera, nesmíš toto, nesmíš toto. Což samozřejmě, když člověk, který se bojí, nucen do situací, ve kterých se necítí dobře, speciálně na koni, je to extrémně nebezpečné. Když se podíváme úplně na tu emoční rovinu strachu, tak koně a nemusí... Nemusíte jim sdělovat, jak se cítíte. Oni to poznají, samozřejmě, protože oni mezi sebou komunikují nonverbálně, nepoužívají slova, ale za to jsou velice intenzivně napojeni na nějaké citové vlny, řekněme, pocitové. Jsou to stádová zvířata, jsou to lovná zvířata, jsou v podstatě jsou lovná zvěř. Takže jejich reakce na nebezpečí je prchej. Zároveň také, pokud se viděsí jeden kůň ze stáda, okamžitě se vyděsí všichni a prchají. A teprve, až když jsou v klidu, tak zkoumají, co se vlastně stalo a jestli byl důvod prchat. Ale ten únik před tou emocí strachu, to je první reakce, kterou mají vžitou, která jim po tisíce, deset tisíce let zachraňuje život. Proto, když se k koni blíží člověk, který se bojí, Koně to cítí. Koně to okamžitě vědí. Můžete machrovat, jak chcete, můžete to zakrývat, jak chcete, ale kuň to ví. Kuň to okamžitě ví. Takže není vůbec nutné se snažit to nějak zakamuflovat. Oni to prostě poznají. Takže v nejdůležitější podle mě je si hned přiznat, že mám strach. Přiznat si, zpracovat si tu emoci, pojmenovat si, protože tvářit se jako velký hrdina a les na koně, i když se bojím, a ještě ke všemu předstírat, že se nebojím, to je pro koně obrovsky stresující, protože je docela prokázáno, že koně strašně negativně reagují na, rozbo na rozpor mezi manifestovaným a prožívaným. To znamená, že vy pokud se budete tvářit třeba, že se vůbec nebojíte, ale přitom budete v sobě mít pocit strachu, tak ten rozpor mezi tím je pro koně naprosto děsivý. Tím špánem jsou ve stresu, v napětí, ještě než vůbec třeba dosednete do sedla. Pokud vy jste i ve stresu, v napětí, bojíte se, ten kůň to z vás cítí, přejímá tuto emoci a ještě ani nemusíte vůbec nic udělat a už jste velice nakročeni k tomu, aby se něco nepříjemného stalo. Takže první co, je potřeba si přiznat, že se bojíte, je potřeba se dostat do nějaké vlastní rovnováhy s tím pocitem, protože báce je přirozené, báce je normální. Strach je něco, co nám zachraňuje život. Strach je něco, co nás upozorňuje na nebezpečí. Někdy třeba iracionálně, i když to nebezpečí reálně nehrozí, ale už jenom tím, že ten pocit máme, tak je nutné s tím nějak pracovat. Tím, že se budete snažit to ignorovat, nějak silou přemoc, to nepovede nikdy k dobrému. Opravdu je dobré si to zpracovat a snažit se se s tím nějak vyrovnat, smířit, přetransformovat tu emoci do něčeho jiného, ale rozhodně ji nepopírat. Někdy to je dost těžké, přiznat třeba před ostatními, že se bojíte, ale... No, jako mrtvých hrdinů je dost, jo, v téhle situaci, řekla bych. Um, takže rozhodně bych do, doporučovala, když už víte, že se bojíte, tak to můžete klidně říct nahlas i tomu koni, no to jako možná zní hloupě, ale tím, že ze sebe tu emoci nějakým způsobem filtrujete ven, tak i koně by to mělo určitým způsobem uklidnit. Jo. Teď, když třeba přistupujete ke koni, kterého se bojíte, nebo když pracujete s koněm, kterého se bojíte, je na zvážení, jestli to má vůbec cenu. Protože je třeba si přiznat, že ne všichni koně se hodí ke všem lidem. Jsou prostě dvojce, které k sobě pasovat nebudou. Pokud člověk, který je ze své povahy ustrašený, bojácný, si pořídí koně, který je třeba vysoko v krvi, nervózní, roztěkaný, z toho vzniká velice explozivní materiál a velice blízko k nějakému úrazu. Takže je potřeba i vhodně volit koně k sobě, nenechat se natlačit do spolupráce s koněm, které, kdy, kdy máte pocit, že to nebude fungovat, že se bojíte, že z toho koně máte strach. To opravdu není dobré a je lepší se tomu vyhnout. A vrátit se třeba k tomu koni časem, až když už jste se naučili lépe pracovat sami se sebou. Ale pokud to možné, abyste se té situaci vyhnuli, tak bych doporučila se jí pro začátek vyhnout a vrátit se toho, až budete připraveni. Protože tím můžete prospět nejen sobě, ale i samozřejmě tomu koni, který by tím vaším strachem rozhodně také trpěl. A pokud že jak už máte koně, se kterým musíte pracovat a bojíte se ho, nemůžete se tomu nějakým způsobem vyhnout, tak tam bych radila, než to řešit nějak silou a snažit se ho přeprat a přemlátit a tvářit se jako, že se nebojím a přitom křičet na, na hlas a to, to hodně často... Třeba ti ty, ty bojácní jezdci, co nechtí přiznat, že se bojí, tak je poznáte taky jako zvukově, jo? že jsou hodně slyšet na té zdárně, že na ty koně prostě řvou, nadávají jim, křičí na ně. Jo, To jenom tím se snaží zakrýt ten svůj strach, že neumí řešit tu situaci, tak to jakoby snaží se to překřičet vlastně sami sebe. Pokud už tedy musíte pracovat s koněm, kterého se bojíte, doporučovala bych v první fázi začít pracovat na vzájemném vztahu. Nesnažit se hned na koně sedat a opravdu jakoby se snažit to nějak řešit násilně nebo rychle, ale zapracovat na vzájemném vztahu, třeba ideálně začít prací ze země, kde si většinou bývá jistější, kde přece jen jsme takový rovnocenější partneři s tím koněm. Snažit se vybudovat si nějaký vztah, snažit se s tím koněm pracovat tak, aby vám důvěřoval, aby i vy jste s něj měli lepší pocit, aby se ta. Ty hrany toho strachu obrousily, abyste nebyli v napětí a ve stresu už jenom z toho, že zatím koně musíte jít. Pokud se vám stane, že už na koni sedíte, třeba i když se obvykle nebojíte, a dostanete se do nějaké situace, nebo víte, že se dostáváte do situací, které nezvládáte, zase záleží na podmínkách. Pokud jsou to nějaké drobnosti, které máte pocit, že dokážete zvládnout, tak pomáhají takové ty techniky na odstranění strachu. Jo? Někdy pomáhá třeba zhluboka dýchat, vyloženě do břicha, prodýchat, to snažit se uvolnit to svoje napětí. Jo. Klidně i nějak, i když jste si měli zaspívat, abyste se trošku rozptýlili, jo? jako já jsem to dělala na té louce. Prostě snažit se něco jako změnit, snažit se uvolnit tu křeč a to sevření, protože dost často, když se dostaneme do situace, kdy třeba, nevím, jezdíme na jízdárně a najednou kolem jede třeba bagr, a teď víte, že ten kuň se bude bát, a vy už začnete zkracovat, že jdete do křeče, předkláníte se a už jste nachystaní na ten konflikt. Tak samozřejmě, i kdyby ten kuň se toho bagru v pozadě nebál, tak už se bude bát jenom té vaší reakce. Takže snažit se všechno prodýchat, koně radši chválit, uvolnit se. Když, když máte vy pocit, že se bojíte, opravdu snažit se klidně odfrknout si, jako kuň, nadechnout se a udělat. Prf. Jo, opravdu to jako pomáhá to uvolnit to napětí. A navíc i kůň to slyší, že oddychujete zhluboka a i to by ho mohlo uvolnit. Snažit se povolit svůj set, teď tím myslím, třeba svalstvo na zadku, jo, než to takhle řeknu. Protože tím, jak se dostáváme do napětí, tak se dostává to takové křeče. To samozřejmě kůň na hřbetě cítí, takže se uvolnit, snažit se to prodýchat v podstatě. To, to dost často zabírá. Pokud vidíte, že se blíží nějaký konflikt, který nedokážete řešit a bylo by to nebezpečné, zase záleží na situaci strašně takhle těžko úplně navrhovat nějaká obecná řešení, ale myslím si, že když už se blížíte do nějaké situace, která opravdu byla nebezpečná, že je lepší variantou třeba z toho koně slést a vyřešit to ze země. Provést ho kolem toho, co se, čeho se bojí, um, uvolnit se, začít znova, nasednout, pokračovat, jo, než vyložit se dostat třeba do nějakého konfliktu, protože pokud vy už před tím konfliktem máte pocit, že ho nezvládnete, tak ho pravděpodobně nezvládnete. Takže pro někoho možná vám řeknu, že to je proces srabáctví se tomu takhle vyhnout. Ale pokud vy vnitřně cítíte, že na to nemáte v tuto chvíli, já to jako srabáctví, za srabáctví nepovažuji. Já naopak považuji za velké hrdinství si přiznat, že se bojím, že tu situaci zatím nezvládám. Ano, budu pracovat na tom, abych ji třeba v budoucnu zvládla, ale pokud v tuto chvíli tu situaci nezvládám, tím, že se do ní poženu po hlavě jenom proto, abych sobě nebo okolí dokázala, jaká jsem hrdinka, tím, dle mého názoru, se celá věc může jenom zhoršit, protože riziko nějakého úrazu se jenom zvětšuje. Takže, abych to tak nějak schrnula. Bát se je v pořádku. Strach je naše přirozená reakce, která nás má ochránit. Pokud v sobě máme pocity strachu, je třeba s nimi pracovat různým způsobem. Záleží, pokud ten strach je. V podstatě iracionální, máme hodného koně, nic se neděje a jsme v napětí, ve stresu. Musíme pracovat sami se sebou, musíme se naučit svůj strach zvládat, pátrat po příčinách, proč vlastně se bojím na tom koni. Třeba je to taky, že potřebujete mít vše pod kontrolou, jako jsem měla já někdy, je třeba potřeba se trošku smířit s tím, že ne všechno jde kontrolovat. Ten příčina vašeho strachu může být úplně jakákoliv, ale je potřeba ji odhalit, opravdu se dostat do hloubky pokud příčiny vašeho strachu jsou rozumově odůvodnitelné, máte koně, který není zatím bezpečný, víte, že se dostáváte do situací, které jsou pro vás zatím neřešitelné, tam bych navrhovala vrátit se o krok zpět. Vrátit se o krok zpět do nějaké kon, komfortní zóny, tam, kde se cítíte dobře, kde to je pro vás příjemné, a pomalu tuto zónu rozšiřovat a dostávat se pomalu do těch složitějších situací. Ale rozhodně nejsem příznivce typu tak prostě zavři oči, ať do toho nějak to dopadne. Já jsem, jak říká, já jsem spíš bojácnější člověk a opatrný, takže já se snažím všechno řešit v klidu, pozvolna, pomalu a až se na to cítím. Zatím se mi to celkem osvědčilo. Tedy. <laughs> Nejdůležitější, co je si svůj strach přiznat, nebo se ho přiznat i před ostatními, když vás někdo nutí sednout si na koně, kterého se bojíte, tak to prostě řekněte. Řekněte si, řekněte, necítím se teď na to, abych na tomhle koni mohla jezdit, necítím se bezpečně, bojím se ho, bylo by to nebezpečné pro nás oba. Tohle, když si dokážete přiznat, když to dokážete říct nahlas někomu, kdo to po vás chce, není to známka zbabilosti, naopak je to známka vaší morální vyspělosti, vaší uh, Osobní zralosti, že dokážete odhadnout, která situace pro vás je a která pro vás není bezpečná. Stejně tak, pokud jste na koni v panice a ve strachu, tyto emoce přijím, přejímá i sám kůň a celá situace je nebezpečná a nekomfortní i pro koně. Takže opravdu spíš doporučuji ze své komfortní zóny, zóny určitě vystupovat, ale opatrně, uvážlivě, s rozumem, pomalu, ale jistě a nepouštět se zbytečně do nějakých riskantních situací, protože zdraví máme opravdu jenom jedno. Tak to by bylo asi k tomuto tématu vše. Kdybyste se chtěli podělit o svoje zkušenosti nebo zážitky, nebo jak to vidíte vy, třeba máte úplně jiný názor, můžete i na Anchor FM, kde je tady ten podcast, nahrávat i vzkazy. Můžete Poslat vzkaz natočený třeba na mobil, nebo můžete okomentovat kdekoliv. A můžeme se o tom třeba ještě dál pobavit, nebo se k tomu vrátit v nějakém třeba dalším podcastu. Doufám, že pro vás tenhle podcast byl aspoň trochu přínosem. Třeba jste zjistili, že nejste jediný na světě, kdo se na koni bojí, že se na koni někdy bojím i já. Byť tedy ne na tom svém, ale třeba na těch cizích. Někdy komfortní pocity nemývám. A že to je něco, s čím je potřeba pracovat, ale rozhodně to není něco, za co je třeba se stydět. Tak jo, děkuji za pozornost. Mějte se všichni moc krásně a buďte zdraví. A zase u nějakého dalšího dílu podcastu se těším na slyšenou.